námi, to doufám, uděláte s námi, ano. Tak pojďme na to, půjde hotovo. Step, touch, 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 4, 3, 2, 1, na místě, výborně, to tleskáme si. Přátelé, přátelé, aerobik cvičíme proč? Aby jsme byli zdraví. A u aerobiku nesmíme zapomínat na velmi důležitou věc. A tou je nikdy nekončící. Zářiv je bílý úsměv, hoď to naznačí. Ano, usmíváme se pozitivně, protože to cvičení nás baví. Sporťáku Vojto, máš slovo. Děkuju, fando. A s tímto úsměvem si zaslyšíme i další varianty, která je trošku těžší, ale my ji zvládneme. Tak pojďme do toho. A půl je hotovo. A pony, a pony, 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 whoop. A pony, a pony, whoop. A pony, a úsměv baby pony, yeah. A pony, a pony, a pony, 4, 3, 2, 1, na místě, výborně! Ovšem, dámy a paní, prosím, děvčátka, to zdaleka ještě není všechno. Teď si trošku zazvíříme. Variaci, kterou hlá ani Olga Čípková mnohy nedoradí do své mistrovské sestavy. A to je co říct. Ale my zvládneme, ano? My zvládneme, ano?